Most na Vltavské jde do druhé etapy provizorního podepření. K této stávající podpěře tak už začátkem února přibudou další. Most na Vltavské nyní má vysoutěženého dodavatele, který bude celé podepření provádět. Je to společnost Hochtief. Toto podepření bude provedeno začátkem února. Plánujeme to tak, abychom omezili co možná nejméně dopravu. Nyní se ladí přesný harmonogram. Bohužel několik týdnů budeme muset vydržet opět to omezení, ale poté bude funkční na několik let a současně bude funkční tramvajová linka, která vede přes Štvanici do Karlína. Most v Bubenské ulici byl kvůli prasklinám v říjnu loňského roku krátkodobě uzavřen a havarijně zajištěn. Díky tomu se sem mohly částečně vrátit tramvaje a auta. Už teď je ale jasné, že jde pouze o provizorní řešení do té doby, než most půjde k zemi. Ten most určitě nevydrží, ten most má konstrukční vadu, takže musí být zbourán. Otázka je kdy, to podepření je na několik let, například až na 5 let a vlastně urbanisté rozhodnou o dalším osudu té křižovatky. Území na Vltavské je komplikované a je tam nutné vyřešit ty detaily toho, jak budou vedeny ty komunikace v souvislosti s tím, jak bude revitalizován ten brownfield v Holešovicích a stejně tak, jak se postavíme k té stavbě nové koncertní síně na Vltavské. Podle starosty městské části Praha 7 Jana Čižinského se bude zřejmě o osudu této křižovatky rozhodovat až v souvislosti s rekonstrukcí navazující komunikace, tedy Hlávkova mostu. Ta podle něj ale nezačne dříve než za rok. Natálie Forsterová, Televize Praha.